Máte rádi mango? Tak já vám o něm něco povím a také předám tip na to, jak rozhodně nešlápnout vedle a přinést si do své kuchyně opravdu 100% dobré, sladké a vonavé mango. Možná to ale nebude návod úplně konvenční, řekla bych. Jak poznáte, že je mango zralé? Je to trošku oříšek v obchodech, protože ne vždycky tam máme to ideální a ne vždycky chutná dobře. Poznáme to tak, že by mělo být měkké, ale stále pružné. Měkost cítíme jemně pod slupkou. Ale i tohle není úplně záruka, že si pochutnáme. Mango můžeme doma nechat dozrát jen tak při pokojové teplotě nebo ho obložit jablíčky, která tě tomu dozrávání pomůžou. No a jak ho oloupat? Nejprve ho oloupeme a tak, jak je, i s tou peckou, prostě jako tu celou kouli, a potom tu kouli rozřežeme směrem k pecce na kostičky, které potom zase směrem od té pecky jakoby vyloupneme, vyřízneme, seřízneme od pecky. Ta pecka se nevylupuje jako třeba u švestky nebo u meruňky, ale ona zůstává pořád na ní hodně té dužiny, takže se to musí krájet přímo jako od té pecky. A je to trošku obtížnější. Chuť manga je taková něco mezi melounem, žlutým melounem s velmi intenzivní vůní a hruškou. Je to taková zvláštní vůňavá chuť, ale když je nezralé, tak já tomu říkám, že chutná jako jedovatá kytka. A ta chuť a vůně vůbec není příjemná. Jíst ho můžeme v salátech, a to jak v těch ovocných, tak i v těch zeleninových. Můžeme s ním vařit, je dobrou přílohou, řekněme, k masu nebo do nějakých asijských jídel. Dobré je vědět, že mango má velmi hustou strukturu a můžeme ji využít například při smoothie nebo v různých koktejlech. Stačí vlastně velmi málo a zhoustne. Možná tak 2-3 polévkové lžíce manga do 0,5 litru mléka a máte opravdu, když to rozmixujete jako smoothie, tak máte konzistenci pudinku, hustého pudinku. To nám dává možnost vyrábět výborné zmrzliny. Smícháme mléko a mango, jogurt anebo ovocnou šťávu nebo vodu s mangem a vytvoří se nám velmi hustá krémová hmota a i zmrzlá, chutná skvěle. Stejně tak tu kaši z toho manga můžete využít do vloček, obohatit tím jogurty nebo cokoliv dalšího. Lze mango péct a tepelně upravovat. Jak už bylo řečeno, mango je dobré v kombinaci s masem nebo asijskými dobrůdkami. Tepelně upravené mango známe tedy z těch sladkých jídel, můžeme zapékat, nevím, s jáhlami, s vločkami a tak dále. Ale můžeme ho použít i do slaných receptů. Mangové omáčky k masu, ke grilování. Je to něco na způsob našich povidlových švestkových omáček. Tepelně upravené mango si zachovává hodně vitamínu A, draslík a sodík a vlákninu, takže se dá říct, že svým složením trošku připomíná tepelně upravenou mrkev, z níž některé látky jsou po té tepelné úpravě pro nás stravitelnější. Můžete vyzkoušet třeba kuře s mangem, vepřové maso s mangem, různá kari, čatní, omáčky, kombinovat to s naší zeleninou. Určitě to je dobrá věc, kterou můžeme vyzkoušet a na to vaření se těšit, protože to bude úplně něco jiného, než na co jsme zvyklí.
Naše tělo mango ocení, protože se dá říct, že jeden plod je denní dávka vitamínu A. Všechny ty ostatní složky v něm působí dobře na zdraví kůže, vlasů, zraku, stejně jako meruňky působí na naši imunitu a je to silně zásaditá potravina. Jenomže pozor, mango má i svá rizika. Je to výrazný alergen, je to jakýsi profilin, má podobnost s profilinem z březového stromu. Takže ten, kdo je alergický na břízu, tak možná by mohl reagovat i negativně na to mango. A také jsou tam podobné látky jako v břečťanu, který je jedovatý. Je to látka urusiol. Ale ten je hlavně ve slupce, takže slupku nejíst a dobře oloupat. A to je látka, které tam není mnoho, aby nás nějak otrávila, ale v té části u té kůže, u té slupky, může dojít k tomu, kdo je alergický, tak může dojít k nějaké kontaktní alergii. Otoky rtu, vyrážky, v nejhorším případě třeba i nějaká dušnost a klasická taková ta alergická reakce. Ale tam je v tomhle případě riziko u té slupky. Mangem bychom se také neměli přejídat. Obsahuje hodně vitamínu A, takže nepředávkovávat se jím, ale to se asi týká toho, kdyby někdo jedl 3 manga denně po dobu 14 dnů, tak možná už by to nebylo ono, ale to snad nehrozí. Za ideální cenu ho koupíte v zimních a jarních měsících. Takže tého sezóna je v zimě a na jaře. A dobrý tip jsou vietnamské večerky. Nevím, kde, kam jezdí pro to mango, ale obyčejně právě tam ho mají i přesně zralé, tak jak by zralé být mělo. 100% úspěchem je sušené mango. Je dobré, uchovává si vitamin C i všechny výživné látky, je křupavé nebo žvíkavé podle toho, jakým způsobem se suší nebo mrazí. Seženete ho slazené i neslazené. Ale úplně nejlepší je mango mražené. Pokud získáte to mražené mango, tak si můžete být jistí tím, že je 100% sladké, pěkně barevné a zralé. A tím, jak je zmrzlé, tak už ho můžete rovnou používat na to smoothie, k různému mixování. A je to právě to mango, se kterým mám tu zkušenost, že v tom mléce udělá tu hustou strukturu a udělá takový ten puding nebo kaši, podle toho, kolik tam ho dáte. Takže chcete-li ušetřit peníze a zklamání za nezralé mango, tak sáhněte po tom mraženém, protože tam je to 100%. A ještě mě napadlo vypěstovat si doma mango. Kdo se pustí do toho očištění té pecky, tak nevím, jestli mu bude stačit ten rýžák nebo kartáč ocelový pomalu, protože ta dužina se na něm velmi dobře drží. Ale prý se to tak dá. Je potřeba to očistit co nejlépe, nechat ho namočené další dobu, několik dní, a pak trošku tu pecku rozrýpnout, aby ten kořínek měl jednodušší cestu ven. Mně se to nepovedlo, ale třeba se vám to povede. Při velké dávce štěstí ta rostlina potom velmi rychle roste, ale není mrazovzdorná, takže ji na zimu musíte dávat domů. Kožovité listy mají 12 cm až 40 cm na délku a pak i kvete a ty květy mají ve zhlucích až 40 cm, takže je to opravdu velká rostlina. Ale plodu se možná příliš nedočkáte, protože
celkově na té rostlině v poměru k těm květům uzrává jenom méně než 1% mang. Takže vypěstovat si mango je teda velká dávka štěstí. Tohle o tom pěstování jsem našla na webu ochutnejořech.cz. Překvapilo mě, jak obrovská je to rostlina. No a největšími exportéry manga k nám jsou Indie, Mexiko, Brazílie a Ekvádor. Tak já vám přeju, ať máte s mangem jen ty nejlepší zkušenosti. Musím říct, že jsem se párkrát napálila s těmi neúplně zralými mangy, ale to mražené mě vyloženě zachutnalo. A to i přesto, že k tomu čerstvému jsem získala skoro až odpor. Tak se mějte krásně a přeju vám krásné mangové časy.